Dobrý den, vážení a milí přátelé, já tady mám krásnou tamajku srdíčkovou jednoučku, krásnou z výběhu jedničky, kde skončila se svým kamarádem, že zlobila v pokoji Matyáška, tam ty nově začleněné kočičky oba dva naháněly. No a je to takový velký, protože ona přišla jako koťátko do depozita, k tetě Markétě, měla nemocné očičko, o to očičko přišla, pak ji trápily zoubky, protože byla neustále převážená sem a tam na veterinu k nám, tak tady už zůstala. Měla obrovské záněty v tlamičce. Tlamička se ale časem srovnala. Dneska je z tamajky úžasná kočička. Krásná, taková opatrná. A já ji nechám na pokoji, tak jinak je taková částečně, jakoby už je to tak, že tetu určitě vítá, k tetě jde, protože teta nosí jídlo, ale vidíte sami, že je taková otažitější, že si dává pozor, je tam pořád ta obezřetnost a stále to tam právě, pořád to tam je. Tak jo, mějte se, nashledanou, zveme se zase a přejeme hodně zdravíčka. Tlamička zánětlivá se jí velice, velice zlepšila.